Chai, pít, piju. Rád, ráda, nerada. Černý, káva, zelený, citron, citronový, limonáda. Ráda piju černou kávu, zelený čaj nebo citronovou limonádu. Ráda piju černou kávu, zelený čaj nebo citronovou limonádu. Do školy, na úřad, ve firmě, pod stolem, o práci, u řeky, mezi stromy, kromě Evy. Ráno jdu do školy, potom na úřad. Odpoledne pracuji ve firmě, mluvíme často o práci. Ráno jdu do školy, potom na úřad. Odpoledne pracuji ve firmě, mluvíme často o práci.